vidím šampaňské, respektive sekt je také připravený. A kniha na svém místě, protože už nic neschází, abychom začali. Dámy a pánové, vítejte na křtu knihy Revoluce. Dobrý večer! Když jsem v roce 2012 moderoval křest úplně první knihy mého dlouholetého kamaráda Jakuba Trpiše, jmenoval se Volpa, tak jsem říkal v úvodu něco v tom smyslu, že ve chvíli, kdy jsem se od Kuby dozvěděl, že má ten záměr napsat knihu, byl jsem velmi zvědavý, jestli ten svůj záměr dokončí do konce, jestli to dotáhne. A on mě samozřejmě bytě pravidelně zásoboval dávkou informací o tom, jak mu to jde. A já jsem si říkal, píš dál. A to bylo v době, kdy já jsem také začínal s tou mediální kariérou a my jsme si vlastně tak drželi palce navzájem. A když jsem v roce 2012 moderoval křest knihy Volba, já jsem představoval Jakuba jako mladého, nadějného, začínajícího spisovatele. Za těch 8 let se přátelé hodně změnilo. Jakub už není začínající autor, ale Jakub je spisovatel na plný úvazek, profesionál. On ne, že by psal ve volných chvílích, on se tím prostě živí. A my jsme tady dneska proto, abychom pokřtili jeho třetí titul, knihu Revoluce. Knihu Revoluce a já teďka vítám jejího autora, Jakub Trpiš. Dobrý večer. Já jsem moc rád, že se vás tady dneska tolik sešlo, protože vím, že máte všichni spoustu práce, máte často i malé děti a bylo těžké zařídit vydání. Někteří se třeba i nemocní, přesto jste přišli, takže moc děkuju a jsem rád, že to spolu budeme moc dneska oslavit. A přestože je tady dneska taková vánoční, to byla před měsícem, taková slavnostní atmosféra, že jsme rádi, nebo já jsem moc rád, že konečně Revoluce pro potom asi třetím nebo čtvrtém odkladu konečně spatří nebo spatřila světlo světa, tak i ten můj následující proslov bude takový možná smutnější, protože to souvisí s tím tématem knihy a přece jenom i ty smutné témata k životu patří. A i z toho traileru šlo vidět, že to nebude nějaký usměvavý román, nebo že to nebude kniha, která by byla lehká, nebo že by člověk vzbuzoval nejlepší náladu na světě a že by se u toho popukal smíchy, ale řeší se tam vážná témata a proč vlastně jsem do toho šel, že? Protože člověk si řekne, bolesti je vlastně dost v tom okolním světě a proč by někdo psal knihu, která je plná bolesti nebo je tam zobrazeno i určité utrpení. A ten důvod je jednoduchý, protože já jsem před těmi 6 lety tak nějak cítil tu samotu, tu neporozumění, celkově to rozpolcení vlastně nejenom společnosti, ale i v lidech, že takové vykořenění, že se necítí tak šťastně. Samozřejmě ne všichni to tak mají, ale cítil jsem, že v té společnosti jakoby takový temný stín přešel přes tu českou společnost a
Musím teda uznat, že za těch 6 let, co jsem začal, se to ještě zhoršilo a i více lidí to vnímá, že to prostě není ta situace ideální. A často se o tom nemluví, nebo mi přijde, že řeší se i třeba ta politika se řeší dost povrchně. Přitom ta kniha se tváří, že je politická, ale není to jenom o politice, jde se tam hodně do hloubky za kořenem toho všeho, nebo co já si myslím, že je kořen toho všeho, že a proto jsem se rozhodl napsat, protože já píšu takovým způsobem, že se vždycky do toho vžiju. Snažím se pochopit ty hlavní hrdiny, snažím se tím, že si projdu tím, co ti hlavní hrdinové, tak vlastně nějakým způsobem se něco dozvím nového o sobě. Já bych moc chtěl, aby se ta kniha dostala k těm lidem, kteří to potřebují, stejně jako jsem to potřeboval já, když jsem ji psal, aby pochopili ten důvod toho, co se děje, aby jim to dávalo větší smysl. Takže proto jsem se pustil do takového těžkého tématu, které je nejenom plné politiky, ale i vlastenectví, i špatné formy vlastenectví, která nebo neúplně vhodné formy vlastenectví, která ubližuje. A proto, abych to téma popsal nějak dobře, a protože si uvědomuji, že to je složité téma na toho popsat dobře, tak tam jsou 4 hlavní postavy, každá z nich je úplně jiná. A potom každá postava mluví za sebe, necenzurují, takže jsem si dokázal i konečně pochopit motivy lidí, se kterými jsem třeba do té doby nesouhlasil, nebo nedokázal je prostě pochopit, to je to správné slovo. Nedokázal jsem pochopit spoustu lidí, když jsem tu knihu psal. A potom, co jsem si prošel takovým svým očistcem během toho psání, tak jsem, věřím tomu, je více pochopil, takže už je nemusím soudit a je to pro mě dost velká úleva a věřím tomu, že i tady toto dokážu přenést podobně jako u volby na čtenáře. A ještě možná, než se pustíme dál, tak ještě jsem říkal, že ta dnešní doba taková zvláštní, tak to třeba je v tom, že často prostě sedíme u sebe v restauraci nebo prostě někde doma, každý se dívá do mobilu, já to samozřejmě dělám taky, a nepovídáme si spolu, místo toho, abychom se seznamovali ve vlaku, třeba za jízdy, jak se to dělalo kdysi, že se prostě dva neznámí lidé poznali ve vlaku a třeba spolu začali chodit a pak se i vzali, tak se všichni dívají do mobilu, hledají tam člověka na seznamce a je to takové méně osobní, přestože ten mobil vlastně, díky němu bychom si měli být blíže, tak paradoxně jsme si často dále. A další věc, kterou řeším hodně a která je čím dál tím aktuálnější, je vlastně to, že my čím dál tím více nejsme schopni rozeznat pravdu od polopravdy. Když se dneska podíváte na sociální sítě, jsou tam i zajímavá videa, i zábavná. Třeba, že za nějakým člověkem v lese prostě jede na kole a rozběhne se za ním medvěd. Na první pohled to fakt vypadá jako realita. A když to podrobíte podrobnému zkoumání, tak je to fake. Je to prostě dodělané video. A tak to je vlastně se spoustou věcí. Dneska dokážou umělá inteligence napodobit amerického prezidenta nebo jakoukoliv jinou známou osobnost na videu, že mluví, pohybuje se a dělá úplně to stejné jako ten živý člověk. Takže v dnešním světě vlastně člověk už neví, čemu by měl věřit a nebo čemu může věřit a bude se to, myslím si, že se to bude dál zhoršovat, takže jsem proto i napsal tu knihu, abych pomohl lidem pro ně osobně to rozlišit, pro ně osobně, aby oni věděli, co je pravda a co už ne, protože tady toto všechno se pak promítá i do našich vztahů. My to vidíme na sociálních sítích a pak třeba i navzájem už si nedůvěřujeme a je to škoda a věřím tomu, že i kdyby ta kniha pomohla jednomu člověku, aby tu nedůvěru a ten pocit toho vykořenění a té ztráty smyslu překonal a uviděl v tom větší smysl, tak to je pro mě obrovský úspěch. Když jsi tu knihu začínal psát, už tehdy jsi předpokládal, že to bude vlastně takové poselství pro lidi, anebo to vzniklo až časem? Vzniklo to vlastně už tehdy, to byl vlastně můj původní motivace napsat vlastní knihu, která bude obsahovat tady toto silné poselství a i už od začátku jsem vlastně věděl, jak ta kniha
bude končit a vlastně tu, ty kulisy, ty politické, tu politickou situaci, ale i společenskou v Česku, protože se to odehrává v Česku, tak jsem stavěl až posledně. Abych ještě navázal na to, co ty si říkal o vzniku té knihy a o jejím sestavení, že tam jsou čtyři osobnosti, různé postavy. Do jaké míry bylo právě náročné sítit se do těch jednotlivých postav, tak aby to bylo vlastně věrohodné? Bylo to dost náročné pro mě, protože já jsem, a už se mě na to vlastně ptala i jedna paní, která četla Volbu, tak říkala, vy jste takový hodný člověk, vypadáte tak jako pozitivně na první pohled, jak dokážete psát vlastně ty syrové scény nebo scény, kde je násilí, tak já jsem říkal, že to je díky tomu řemeslu, takže tím, že ten autor se dokáže odtrhnout, odosobnit od té postavy, že to vlastně jenom kniha, že zároveň já jsem ta postava, ale dokážu se od ní odtrhnout, že vím, že to je jenom fiktivní postava, že se takže to jde, ale je to, bylo to těžké, obzvlášť u té revoluce, kde ta jedna z hlavních postav je v podstatě člověk trpící paranoidní schizofrenii, který nemá vůbec problém s násilím a lidem ubližovat, tak bylo to těžké se i do takového člověka vcítit a v podstatě ubližovat druhým. Tak hlavně, že za tou surovostí různých cen nebyly třeba, nebylo surové mládí, dětství a tak dále. Prosím tě, do jaké míry jsi vlastně při tom psaní cítil potřebu pobavit čtenáře? Já jsem v podstatě cítil obrovskou potřebu pobavit čtenáře, protože myslím si, že i základní problém nebo s čím jsem si říkal, že ta kniha by určitě neuspěla, pokud by to bylo nějaké suché povídání o politice nebo suché povídání o čemkoliv. A já jako zábavu vnímám nejenom zábavu jako formu smíchu, ale samozřejmě zábavu i třeba napětí nebo i nějaké drastické scény, někoho to baví sledovat i akční filmy. Takže já jsem cítil velkou potřebu to napsat tak, aby to bavilo lidi, úplně normální lidi, kteří prostě nemají, přijdou domů, pustí si televizi a nemají prostě nějaké, že by četli každý den novou knihu a že by do hloubky studovali to téma, protože ta dnešní doba je taková, že na to prostě není čas. Takže já jsem věděl, že když ta kniha bude postavena tak, aby lidi bavila, aby u toho cítili to napětí a těšili se, jak to skončí, nebo byli v napětí, jak to skončí, tak ta kniha bude daleko úspěšnější. Zároveň lidé, kteří knihu už měli možnost přečíst, různí recenzenti zmiňují, že je svým způsobem nadčasová, respektive, že právě teďka zapadá dobře do kontextu současnosti, tak do jaké míry, nebo jestli si vůbec byla na začátku ambice vytvořit nadčasovou knihu? No, já bych nenazval nadčasová, protože já když začnu psát, tak to je vždycky na základě nějakého vnitřního hlasu, nebo dejme tomu duše, že prostě chci, cítím vnitřně, že fakt potřebuji nějaké téma napsat, vypsat se z toho a já vůbec neřeším, jestli to je v trendu, nebo jestli to bude v trendu, ale prostě píšu tak, jak to cítím. Takže když jsem psal tu revoluci, tak třeba vlastenectví se tolik neřešilo, jako se řeší teď, takže v podstatě jsem dohnal tu dobu, nebo ta doba dohnala mě. Takže čistě náhoda tedy? Čistě náhoda, není v tom žádný kalkul. Ještě mě napadá, že jak dlouho trvalo, protože v té knize zmiňuješ různý vhled do politiky, do médií, tak jak dlouho trvalo shromáždit informace o tom, aby to bylo věrohodné, aby skutečně to, jak popisuješ politiku nebo práci médií, odpovídalo té realitě. Musel jsi dělat nějaký výzkum třeba? Určitě bylo to náročné. Četl jsem spousty knih, sledoval i spoustu diskuzí tím, že o vlastenectví se tolik nemluví, nepíše, aspoň já mám ten pocit, tak věřím, že i ta revoluce by to mohla rozproudit tady tu debatu, tak jsem sledoval nějaké diskuze na internetu, kde prostě byli různí experti na téma vlastenectví, na téma české společnosti, které jsem úplně našel zaházené na internetu. A samozřejmě potom jsem říkal ty knihy a potom jsem sám byl aktivní, protože já mám rád, když to fakt jako jde až na dřeň a do hloubky to téma, tak jsem se třeba zúčastnil politických diskuzí i třeba pod profilem Andreje Babiše, kde jsem s těmi lidmi se i hádal, řešil jsem v podstatě tu politiku fakt
až do krve nebo až na dřeň, abych vlastně dokázal lépe tu knihu napsat. Takže jsem se do toho tématu fakt vložil a potom ještě důležité bylo konzultovat to s různými odborníky, třeba na to, jak funguje politika, jak funguje Evropská unie, protože i o té se hodně bavím v revoluci, tak aby to prostě mělo hlavu a patu, tak jsem to konzultoval i s různými odborníky. No a vyplynulo z toho třeba něco konkrétního, co tě naprosto překvapilo, o čem jsi řekl, takhle se skutečně chovají novináři, tohle je práce médií, nebo tak to funguje politika. Překvapilo ti něco při té rešerši, o které jsi mluvil? Vás můžu říct, že mě překvapilo, jak moc je, nebo já jsem to věděl, že tam je vždycky rozpor mezi to, co vlastně se ukazuje, jako to pozlátko, třeba v televizních novinách, a pak jak funguje ta realita, ale překvapilo mě, jak moc se to liší, takže to mě překvapilo. Já jsem ten dnešní úvod pojal tak hodně osobně, musím říct, že opravdu jsme ve stáli v roce 2012, při tvé prvotiny, a my jsme byli vlastně oba na začátku své profesní dráhy, ty jsi teďka autorem bestselleru, já už jsem pár let v nejposlouchanějším rádiu na českém trhu. A pojďme teďka tady říci, co všechno se teda u tebe za tu dobu změnilo, jak ses vlastně změnil. No, změnil jsem se hodně. Asi nejvíce jsem se změnil, co se týká toho psaní, v tom, že se snažím teď být perfekcionalista a profesionál, takže když u té první knihy jsem si říkal, napíšu to prostě nějak a když tam zůstanou nějaké chyby, tak to není to důležité, důležité je to poselství. Takže i tím, že ta revoluce je téma, které bude číst veřejnost, která je třeba i více kritická, tak jsem prostě to byl vnitřní tak sám na sebe, aby to prostě bylo bez chyb, aby to bylo napsané dobře, aby tam byla i, já si teď nevybavím to slovo, ale oponentura kvalitní, aby prostě člověk mi vytýkal ty chyby a já jsem na ní mohl pracovat. Takže v tomhle smyslu my jsme vlastně pak tu knihu půl roku předělávali a ty největší chyby, které jsem tam měl, tak jsem předělával. Takže to je jedna velká změna, že se to fakt snažím teď dělat na 100%. Byť nikdy to tak nejde, vždycky je ta kniha na 99%, vždycky se tam najdou nějaké chybičky, ale dělal jsem to s tím, aby to bylo na 100%. No a pak se změnil i ten můj náhled na svět, že jsem byl více optimista, více v oblacích, když jsem psal Volbu, a teď jsem více na zemi. Asi to je tím věkem, protože člověk prostě jak uspívá, asi by bylo hloupé, kdyby prostě nějakým způsobem se nevyvíjel. A já jsem si říkal, že než abych se snažil ten svůj posun nějakým způsobem zvrátit nebo zůstat tam, kde jsem, v těch starých vodách, tak jsem si říkal, využiju to naplno a když teď svět vnímám více realisticky, tak to prostě použiju při té tvorbě a naplno se do toho ponořím, aby prostě, že se mi to osvědčilo, že když do toho dám všechno a do toho naplno, tak to ty lidi více baví. Kubo, je zajímavé, že jsi vlastně zvolil i možnost expanze do zahraničí. Já bych právě proto teďka pozval na pódium překladatele. Vy prozatím děkuju, protože skutečně... Jakub se toho nebojí a tu knihu vlastně první přeložil, nechal přeložit, rozdistribuoval do světa a sem k nám na jeviště už přichází pan Melvin Clark, překladatel. Dobrý večer. Já musím říct jenom pro formu, samozřejmě je to zajímavé, že český autor, mladý autor, už expanduje do zahraničí. Kniha Volba je přeložená, Revoluce se aktuálně překládá. Jak takové překládání vzniká? Jak vzniká? No, bezesporu asi nejdete slovo po slovu, ale třeba věta po větě, nebo po odstavci, přečtete si ho a pak to tak přepíšete svými slovy anglicky. No, těžko všeobecňovat, ale jak říkáte, nejde jenom o slova, ale spíš myšlenky.
takže někdy opravdu parafrazuji celou odstavci. A jindy ta jednotlivá slova jsou opravdu důležitá a nějak aspoň je musím zohlednit. Tak těžko všeobecňovat, ale... Je ten Jakubův styl náročný na překlad? To je zajímavá otázka. Náročný. Tu a tam. To tam musím skonzultovat svou partnerku dlouhodobou. Co pro Boha chce říct? Ale všeobecně není to tak složitý. Všeobecně myslím, že jsme na stejné vlně. Jak už jsem zmiňoval, vy stojíte i za tím překladem volby. Když porovnáte ty dvě knihy, je tam nějaký posun třeba z pohledu toho jazyka? I hned je to vidět, nejenom ohledně jazyka, ale myšlenkovitě všeobecně. Je to komplikovanější, ta druhá, ta revoluce. Je vidět, že podle mě, aspoň nevím, jestli jako by úplně souhlasil tady, ale podle mě ta první kniha hlavně je pro mladší čtenáře. Akorát i starý port jako já, občas toho mě to dá. Jsem to tady spíše obsahově, ale z toho jazykového pohledu, jo, co se lépe překládalo. Všeobecně, nejenom myšlenkovitě, ale i jazykově, je to složitější, je to komplikované, sofistikovanější. A když je tady dneska řeč o revoluci, je v té knize něco, co vás vyloženě pobavilo třeba? Něco, co vás pobavilo? No, nejde o zábavu, pravdě. Jestli pak si vzpomenete třeba nějaký překladatelský oříšek? Někdy jsou místní náražky, které potřebují celou odstavci, abychom je vysvětlili. To je opravdu fuška někdy. Poznámky, podpatkové poznámky nejsou dobrý nápad, podle mě. Mohou být příliš jako dotěrný. A v dnešní době štenář může zkontrolovat takové orčišky, jak říkáte, na internetu. Tak někdy nechám tu místní koloritu, aby štenář s tím udělal, co chce. Ale abych odpověděl na tu otázku přímo. No, může to být kterýkoliv místní záležitosti, jako, já nevím, ty dotyčky, rakvičky. Co s tím dělat? Všeobecný popis, anebo nechal to na štenáře. Velmi často to nechal na štenáře. Rakvičku jste tedy nechal, nebo jste musel dovysvětlit, jak taková rakvička vypadá? No, proč se tomu rakvička říká? Jsem použil takový širší, takzvaný hyperonym. Širší pojem. Takže a je typický. Do jaké míry je obtížné přeložit do angličtiny? Přenést tam nějaký humor? No. Myslím, že náš humor je dost podobný. Máme ten černý humor určitě. Máme, no, dost vulgární humor, když nechci uvést ty detaily, ale víte, o čem mluvím. Slyším, nevím, jestli to je pravda, že slyším, že Němci tolik nepoužívají žerty o prdech například. Ten český jazyk je velmi rozmanitý. Je třeba problém najít v těch vulgarismech dostatečné množství synonym? No, velmi často je těžký najít přesný ekvivalent.
To je fakt. Pojďme teďka ještě krátce, stručně jenom takový přehled na trhu, na knižním trhu. Jak jsou na tom obecně české knihy s kvalitou překladu do angličtiny? Já bych řekl, že tradičně je to na dost vysoké úrovni. Aspoň pro tu tradiční takzvanou vysokou literaturu. Jsou nějaké skvělé překladatele dodneska, jako Alex Zucker a Melvin Clark. Vy se mezi sebou znáte? Určitě jsme se setkali několikrát a pobavili jsme právě o těch oříšcích. Je tedy na tom trhu dostatečné množství těch překladatelů? To je také dobrá otázka. Těžko říci, já bych řekl, že je to dost úzký kruh překladatelů, který se rozšiřuje se časem, doufejme. No a vy se třeba bavíte i osobně s některými, jakože si třeba zajdete někdy do hospody a řeknete si, já teďka překládám Revoluci, to je fantastická knížka, zkusím přečíst. No, samozřejmě máme svou diskusní skupinu na Facebook, která se jmenuje Checklist, CZ, Ech, List. Vyhledejte to, je to dost fajnový. Nejsme úplně uzavřená skupina překladatelů. Jsme pro celou veřejnost, tak i neodborníci se zúčastňují v našich diskusích. A abych odpověděl na tu otázku, ano, je to dost pragocentristický, bohužel, ale asi každý pár měsíců máme setkání. V hospodě tolik ne v dnešní době, spíš v čajovně. Ale tak zase, čím méně konkurence, tím víc zakázek. No, to je pravda, ale ta poptávka po české literatuře je podle mě dost velká. Věřím, že jsou miliony turistů, kteří každý rok jsou vidět v Praze, aspoň nevím, jak to je tady. Takže ty turisty určitě mají zájem o Českou republiku. Já mám ještě na vás poslední takovou otázku, zvídavou. Kdy jste naposledy držel v ruce knihu, aniž byste ji překládal? To je také dobrá otázka. Někdy, když jsem v autobusu, mám právě dvě knižky, které držím současně a nikdo nesedí vedle mě, protože opravdu vypadá jako podivín, jak srovnávám ty texty. A no, máme anglický výraz, busman's holiday, jako dovolená pro řidiče autobusu, že každá cesta může být busman's holiday, když mám knižku před sebou, normálně překládám, jo, to je pravda. Tolik překladatel Melvin Clark, já vám moc děkuju za váš čas. Aktuálně je v plném proudu také kampaň, reklamní kampaň a propagace knihy Revoluce. Určitě na vás spoustu banerů vyskočilo nejenom na Facebooku a různých dalších sociálních sítích. Já bych tentokrát šel ještě dál, něco dál. Zaměřil se i na rozhlasový trh, pojďme si pustit spot, který propaguje Revoluci na českém rozhlasovém trhu. Ukážeme celému světu, co jsme my Češi zač. Kdo není s náma, je proti nám! Nebojím se vlastního národa. Tohle neskončí dobře. Češi! Češi! Revoluce. Novinka autora bestselleru Volba právě v prodeji v knihkupectvích a na knihaRevoluce.cz. K dostání i jako audiokniha v
včetně originálního soundtracku. Revoluce. Před námi je další host, já bych nyní na pódiu rád pozval pana manažera marketingu Pemiku Tomáše Hrudu. Budete si mikrofon držet? Dobrý večer. Dobrý večer. Co vás zaujalo na Jakubově tvorbě? No, já bych to neměl prozrazovat, ale já jsem k ním už je celou nedočetl. Pojďte nám na světlo tady. My jsme totiž teprve dnes vydali knížku i jako audio. Já jsem přivržencem čtení ušima, takže úplně, abych byl upřímný, knihu nemám dočtenou ani naposlouchanou. Ale co mě na ní zaujalo, zaujalo mě příběh Jakuba, protože říká se, že osoba autora a distributora v jedné osobě, tedy Kubí Trpišek, který je zároveň sám sobě nakladatelem i autorem, je to nejhorší, co může jiného distributora potkat. A já musím přiznat, že ani vlastní manželka mi nevolá a nepíše tolik jako Kuba v posledních týdnech. Na druhou stranu já si ho za toho nesmírně vážím, protože tolik energie, času, prostoru, nápadů a inovací, které Kuba přinesl, je to naprosto neskutečné, já za to moc obdivuju. A to je to, co mě na jeho práci a vůbec na všem okolo, co dělá, zaujalo. A proto jsme se rozhodli jako firma, která knihy dělá už 29 let, Kubu podpořit. A jdeme do toho s ním a uděláme všechno pro to, aby jsme spolu udělali nový český bestseller. Takže se vyjímá všem ostatním, nebo spolupracujete s více samonakladateli? Vůbec, jenom pro představu účastníků, ročně vyjde v České republice zhruba 15 000 nových knih. Takže když si to vydělíte 12, tak jsme na nějakých 12-13 z těch knih, které vyjdou každý měsíc. A přichází za námi různí autoři, různé nakladatelství, velké i malé. Nevyniká se to ničeho, vymyká se to jen příběhem Kuby, který přišel, nebal se nás oslovit, představil nám ten projekt, vysvětlil nám, že to pro něho není jen biznis, ale že je to i osvěta společnosti a to se nám moc líbilo. No a když je někdo samonakladatelem, má to dopad třeba i na kvalitu díla? Člověk má v hlavě plno myšlenek, musí vyřizovat, nemůže se soustředit na tu uměleckou práci, řekl by si třeba neznalý člověk. Je to pravda. Takový samonakladatelé vnímají k té vlastní knížce přístup jako vlastnímu dítěti. Je třeba s nimi pracovat trošičku jinak. Na druhou stranu, jen oni do toho dokáží vložit a vysvětlit to, co pro to udělali. Takže je to o individuálním přístupu a nastavení. Já myslím, že s Kubou jsme ho dopracovali a vypilovali dokonalostí a že ta naše spolupráce bude u strany spokojenosti. Ze zpravodajství vím, že každoročně se opakuje informace, že Češi stále rádi čtou, knihy jsou neustále velmi žádaným zbožím, třeba na Vánoce a tak dále. On je tedy velký počet vášnivých čtenářů u nás v České republice. Jestli pak s těmi čtenáři roste i množství těch autorů? Je to tak. Kniha je pořád nejpopulárnější vánoční dárek a díky bohu Češi čtou. Čtou a neklesají prodeje ani dětské literatury, což my velmi kvitujeme, myslím si, že to u prospěchu naší společnosti. A co se týče těch autorů, tak jsou samozřejmě stará známá jména lidí a autorů, kteří vydávají knížky jako v manufaktuře. Příkladem může být pan Vondruška, který, jak vidíte, určitě vydá několik knih za rok. A pak jsou takový autoři jako Kuba, kteří se knize věnují několik let a pak s ní přijdou v ten správný a dobrý čas. Takže roste neustále počet autorů. Jsou autoři, kteří nás oslovují s rukopisem a chtějí vydat knihu, je třeba to selektovat, je třeba přečíst, zjistit, jestli mají ten potenciál. Takže autorů neubývá, přibývá jich, je třeba jenom s nimi pracovat a zjistit ten potenciál té dané knihy. Já vám děkuji za váš příspěvek. Tolik pan Tomáš Hruda, manažer marketingu Pemik, respektive Knihcentra. Děkuji, respektive. Já ten mikrofon jednou provždy asi nechám už v tom stojánu. A říct, že pokud autor knihy, spisovatel, chce samozřejmě popsat počasí, prostředí nebo vzezření těch postav, tak má k tomu jenom jednu možnost a to jsou ta slova, věty, čistý popis a všechno ostatní už je potom na fantazii toho čtenáře. Ale když přeci jenom ten spisovatel chce dát té vaší fantazii nějaké mantinely, může si
doplnit svoji knihu o ilustrace. Ilustrátorkou je Martina Fischmeister, kterou teďka zvu samozřejmě sem k nám na pódium. Dobrý večer, Martino. Dobrý večer. Jak jste to nakreslila? Rukou. A třeba něco k technice prozradíte? No, já vždycky ilustrace začínám se skicou v tušce. A všechno jsme si s Jakubem vždycky řekli, prostě jak má všechno co vypadat. Já jsem to naskicovala v tušce a pak jsem to převedla do počítače a ve Photoshopu jsem to pak hezky vybarvila. Já musím říct, že jsem měl velkou radost, že s vámi můžu dneska mluvit osobně, protože mě zaujalo, když jsem si vzal tu knihu do ruky, vlastně jaký má význam to, že na té obálce nevidíme tu osobu, ten obličej. Ono to evokuje, že je to přeškrtnuté, vyškrtnuté, skoro jak nějaký vandalský čin. Přesně to jsme s Kubou zamýšleli. My jsme chtěli vyvolat trošku kontroverzi tím obálem. A takže mě napadlo udělat takový jako volební plakát pro tu hlavní postavu, jednu z nich teda, a nechat jako na to zapůsobit ty vandaly, že to celé je přeškrtaný a jsou tam ty tagy, tak vlastně takhle vyjadřují tu svoji revoluci. Jak dlouho trvá práce na knize? No, s Kubou to vždycky trvá trošku díly. Je ostrý kritik. Vždycky se vracíme a hodně opravujeme, ale vím, že Kubovi hodně záleží na detailech, aby to bylo perfektní, a můžu říct, že ty ilustrace jako nemohly být lepší za mě. Takže chápu to správně, že úplně nejde o vaši fantazii, ale spíš o to strefit se do fantazie Jakuba. No, já to spíš vidím jako takovou spolupráci. A snažím se do toho nedávat jako ze stolik ten můj pohled, ale vytvořit prostě nějaký kompromis, aby to fungovalo. Když já jsem četl takový popisek k té knize, že se tu politický thriller se silným vlasteneckým podtextem, pracovala už jste na podobném žádu? Ne, nepracovala. Co bylo nové? Co bylo nutné si nastudovat nebo? Nastudovat? No, spíš tam byla jiná atmosféra v té knize. Já jsem předtím dělala Kubovu Landy, to byla fantasy, a Banku i Kolumbie, a tady je víc taková duchovní, a tady prostě je to hodně politický a hodně takový surový. A je to i hodně temný, takže jsem musela ty ilustrace tomu přizpůsobit, aby to nějak jako atmosféricky odpovídalo, a myslím si, že se nám to povedlo. Bylo hodně zmuklaných papírů? Strašně moc. A co teda, pokud se to vůbec dá takto říct, co bylo nejtěžší? Nejtěžší... Já asi ani nevím. Mně se na revoluci pracovalo celkově dobře a moc jsem si to užila. Protože to bylo prostě něco úplně jiného a mohla jsem se na tom vyřádět i. A nemůžu říct, co bylo nejtěžší. Tak já vám děkuju za vhled do vaší práce. To je ilustrátorka Martina Fischmeister. Děkuji. A teď pro vás máme takovou kulturní vložku. Je tady před námi hudební video. Hudebním videem otevřela další část dnešního večera a mně teďka nezbývá nic jiného, než se zeptat. Kubo, proč jsme si tohle pouštěli? Tak určitě spousta z vás ví, protože jsme to spolu probírali, jestli tady to
tady to video pustit dneska, protože je hodně kontroverzní, je tam hodně násilí, je tam hodně kontroverzních scén a nakonec jsme se rozhodli, že ano, protože i sama revoluce je hodně kontroverzní, je tam spoustu scén, které prostě jsou nepříjemné, plné násilí, které budou pravděpodobně i rozdělovat čtenáře na ty, kterým se to líbí, kterým se to nelíbí, kteří to kritizují. Stejně i tady ten videoklip vzbudil v Německu vlnu zájmu a vlnu diskuzi. Jinak diskuze tady k tomu videoklipu byla asi na minimálně půl hodiny až hodinu, protože tam je spoustu odkazů na německou historii, jsou je o tom i spousta, na YouTube si můžete najít spoustu lidí, kteří vysvětlují, co znamená ta černoška v tom brnění, že to je vlastně Deutschland, bohyně, po které se Německo jmenuje. A celkově se skupina Rammstein, mě na nich, jako se mi líbí, že spousta lidí je považuje za nacisty nebo lidi podporující tady ty věci, přitom oni dělají pravý opak a snaží se právě naopak bojovat za to barevné vidění světa a bojovat proti tomu černobílému vidění světa. A taky ta diskuze, nebo celkově to, že to je německá kapela, která řešila to vlastenectví hodně, nebo tady tím videem se snažili ukázat Německům to jejich zrcadlo Němcům, co v minulosti udělali, co udělali špatně. Sami víte, že Německo bylo strujcem dvou světových válek a já se snažím v té revoluce skrze ty postavy udělat takové zrcadlo české společnosti. Takže když jsem viděl tady ten videoklip, tak jsem si říkal, to bych prostě chtěl být na tom křtu, aby ukázal, že ta revoluce je vlastně něco podobného, akorát to je pro Čechy a je to formou knihy a snaží se nějakým způsobem postavit se v té naší vlastní minulosti a na základě toho i té budoucnosti. A další věc, v té knize se hodně opírám nebo rozbírám na špatně Německu, protože my historicky prostě máme obrovskou historii s Německem a moc se o tom nemluví, myslím si, že je to škoda a měli bychom mít i nějakou budoucnost, protože je to náš blízký obchodní partner, takže se tomu vztahu my versus Německo a i vlastně k té minulosti, která byla dost nepříjemná a bolestivá, vracím a rozebírám to i v revoluci, takže proto jsem si řekl, že ten videoklip bych chtěl tady pustit, abych ty dvě věci spojil a ukázal tu určitou podobnost mezi mnou a Rammstein. Ty jsi opět zmínil to slovíčko vlastenectví už po několikáté dneska večer. Ostatně, když jsem měl možnost prolistovat tou knihou, tak už samotný úvod je vlastně velmi stručně shrnutá historie českých zemí. Tak jak ty vnímáš to vlastenectví? To je těžká otázka v tom smyslu, že když jsem to chtěl odpovědět na tu otázku, tak z toho vzniklo 6 let práce a 456 stran knihy, kde prostě se snažím na tu otázku odpovědět, ale určitě to zkusím i teď v krátkosti. Já mám rád tu pozitivní formu vlastenectví, kdy prostě člověk jako Milada Horáková nebo Karel Čapek, Jan Palach jsou schopni prostě vykonat obrovských činů, aby pomohli tomu svému národu nebo těm spoluobčanům nějakým způsobem v nějaké krizi nebo nějakým způsobem jim pomohli v té životní situaci, v těch zlomových chvílích. Tak třeba se mi hodně líbí i Tomáš Garrigue Masaryk, jako vlastenec, který mluví, že to je vlastně láska k té rodině, k tomu národu a že to je natolik samozřejmé pro něho, že o tom nemusí ani mluvit. Takže já jsem hodně zastáncem toho pozitivního vlastenectví. Nemám rád takové ty řeči, že třeba jsme všichni univerzální společnost, všichni jsme lidé a nepotřebujeme vlastenectví. Samozřejmě, že jsme všichni lidé a všichni jsou v jádru stejní, ale když si vezmete, že ve světě je 7 miliard lidí a kdyby všichni vlastně měli stejné písně, stejný styl humoru, stejně se oblékali, byli úplně stejní, tak to je dost fádní, takže mně se líbí, jak ta i Evropa je různorodá, každý jsme jiný, každý se nějak doplňujeme a máme vlastně, tím pádem se obohacujeme, takže v tom se mi to vlastenectví líbí a určitě ho nebudu jako překonané a doufám, že bude i do budoucna a že budeme na sebe hrdí a že to nebude takové, že my často
to negativní forma vlastenectví v sobě často skrývá takovou málo sebevědomí. To znamená, že já se potřebuji nad někoho jako ukázat, že jsem lepší než oni, ale to o tom není. Já bych chtěl, aby jsme byli hrdý, sebevědomý národ, který prostě nepotřebuje to nikomu dokazovat, ale zná svoje hrdiny, je na ně hrdý, na to, co někteří lidé v minulosti dokázali, a prostě dokáže za tu zemi se postavit a hezky o ní mluvit, a nejenom to, že když prostě bude potřeba. Naštěstí dneska není ta doba, kdybychom museli vzít zbraně a jít do války, ale jsou takové malé oběti, že prostě, když někdo třeba nemluví hezky o něčem, nebo se do někoho naváží, tak se prostě můžeme ozvat a slušně prostě říct a podporovat to zdravé vlastenectví. Tak je to vlastenectví vlastně takové téma pro velkou, velkou diskuzi, a ty jsi to tady dneska trošku chtěl rozvinout, rozdmíchat, tak představ tady divákům, co jsi na ně připravil. Takže já jsem vás chtěl poprosit, všichni potom máte u sebe tušku a papír. A předem bych chtěl zdůraznit, že je to dobrovolné, nemusíte se toho účastnit, nicméně lístky, ty papíry, které vyplníte, jsou slosovatelné, takže napište tam prosím i svoje jméno a my potom budeme z těch vašich odpovědí losovat tři lidi, kteří si odnesou knížku zdarma. A pokud chcete, může to být i anonymní, pokud se nechcete potom podepsat, my potom to využijeme i jiným způsobem a budeme z toho dělat i příspěvek na sociální sítě, na stránky. A já jsem tady představil nějakou vizi svého vlastenectví, ještě i doplním, že pro mě, já bych chtěl Česko vidět jako moderní zemi demokratickou, kde si lidi navzájem naslouchají, kde když spolu nesouhlasíme, tak i v tom nesouhlasu se dokážeme respektovat, a ty poslední, ta situace poslední politická, nebo ten poslední politický vývoj aspoň ve mně vyvolává obrovskou hrdost, že se dokážeme respektovat, že nesouhlasíme spolu, ale zároveň se respektujeme, máme spolu v rodině dobré vztahy, i když každý volí někoho jiného, a já jsem za to na nás hrdý, a taky bych chtěl Česko vidět jako zemi, kde máme rádi moderní technologie, nenecháme si jimi ovládnout, ale snažíme se prostě to, co nefunguje, odhazovat pryč, a jsme takový pragmatičtí, a taky zároveň máme ty hodnoty, že máme tady spoustu bohatou historii, spoustu králů, spoustu skvělých příběhů, takže na to nezapomínat. A to je prostě pro mě Česko takové, jaké bych chtěla, a jaké by bylo do budoucna. A já bych chtěl teď vás vyzvat, abyste napsali za sebe, co je pro vás Česko, co je pro vás asi nejdůležitější na tom Česku, nebo na tom státě, kde bydlíte, můžete to brát i více občansky. A tu vaši vizi toho vlastně, co vám třeba nejvíc chybí a chtěli byste, aby to tady bylo, nebo co tady naopak je a jste na to nejvíc hrdí. Takže v pozitivním smyslu, co vlastně pro vás znamená to vlastenectví. Že jestli byste to teď sepsali a potom odevzdali tady do volební urny, nebo slosovací urny, a my z toho pak budeme losovat. A samozřejmě ty odpovědi tematicky využijeme. Očekáváš jednoslovné odpovědi, věty nebo slohy? Věty můžou být i slohy, pokud se to na tu A5ku vejde. Můžete to odevzdat i později třeba po programu. Ale spíše věty. Můžete i jedno slovo, ale spíše věty. Tak se zapojíte do diskuze. Já tady ještě to ukážu, naši specifickou urnu z lepenky. A umístím sem na kraj pódia, takže ještě v průběhu večera můžete odevzdat svůj návrh nebo nápad, co v Česku chybí, jak by to tady mělo fungovat podle vás. V souvislosti s knihou Revoluce já bych se rád dostal ještě k jednomu velkému specifiku. A to je soundtrack. Protože my samozřejmě víme, známe soundtracky z různých počítačových her nebo z filmů, ale u knihy to není žádná běžná záležitost. Tak Kubo, proč tě to napadlo? Tak lidi, co mě znají, tak ví, že já miluju soundtracky. Když píšu knihy, tak si často u toho pouštím soundtracky. Pouštím si je i když je píšu, když jdu třeba autem. Když se tu zaběhá do lesa, je to asi 80% času, kdy poslouchám hudbu, tak je to nějaký soundtrack. A
Uvědomil jsem si, že bych chtěl knihu mít obohaceno o soundtrack nebo být soundtrack ke knize, když jsem to probíral s mým kamarádem Vojtou, který tady sedí s náma a který, my jsme se tak bavili jednou v čarovně a on říká, tyjo, tak já mám tady člověka, který by ti to zkomponoval, natočil, zkus mu napsat. Tehdy jsem samozřejmě tomu moc nevěřil a vůbec jsem si nedokázal představit, co z toho vznikne. Nakonec jsem Karlu Antonínovi napsal. A bohužel tu dneska nemůže být s námi, protože má, je nemocný, má kodečky, jinak by o tom soundtracku mluvil on. A já jsem mu napsal a my jsme se setkali a vůbec nás nenapadlo na začátku, co z toho nakonec bude. My jsme si řekli, dobře, zkomponujeme tři skladby. A ty ani nebude hrát orchestr samozřejmě, protože to se prostě nedokázali jsme si to představit, ale ve finále z toho vzniklo 51 minut hudby, kterou natáčel živý orchestr a jeden z těch nejlepších orchestrů u nás v Česku, což je vlastně soundtrack, který nemá ani většina českých filmů. Takže z té původní malinké myšlenky vzniklo v podstatě obrovské dílo, za které jsem neskutečně vděčný. A můžete si ho poslechnout i na Spotify, samozřejmě dostupný i na mých stránkách a budeme si k němu samozřejmě i pouštět nějaké ukázky dneska. Ty jsi zmiňoval jméno pana Karla Antonína, já jenom pro pořádek upřesním, že přesně to je skladatel, autor tvého soundtracku, který má mimo jiné zkušenost také s hollywoodským filmem, nebo právě i s soundtrackem do počítačové hry. Čteš často knihy při poslechu hudby? To je dobrá otázka. Já když čtu, tak si k tomu často pouštím takovou spíše meditační hudbu, ambientní, takže mám to ráda. A já jsem si všiml, že třeba už v těch úvodních kapitolách, které jsem měl možnost okem prolétnout, tak tam zmiňuješ smyčce, zmiňuješ tam nějaké bicí. Takže jak to vlastně souvisí s tím příběhem? Je to určené k tomu číst to k jednotlivým kapitolám? Tím, že to je nová myšlenka, že se to běžně nedělá, tak my jsme dlouhou dobu hledali tu formu, jestli ta skladba by měla být, když si člověk čte nějakou kapitolu, nebo jestli by to byla být nějaká pauza, kdy já dočtu kapitolu a pak si pustím soundtrack, a kde vlastně ten soundtrack dát, jestli před tu část, které si čtu, nebo za ní. Nakonec jsme zvolili způsob, že jsme to brali vlastně kus od kusu, že od případu, že ve chvíli, kdy je tam ta scéna, ke které se ten soundtrack vztahuje, tak je pauza, člověk by měl na chvilku přestat číst, poslechnout si tu hudbu a pak vlastně pokračovat dál. A takhle vlastně to je i u audioknihy, kde už ten soundtrack přímo je. Je to namixované, takže vlastně nemusí čtenář nic řešit. A když je e-kniha, tak je tam přímo link na internet, kde si může pustit tu skladbu. A když má pak tištěnou knihu, tak je tam taky to místo vyznačené, takže si může pustit třeba na Spotify, anebo pokud to má stažené v mobilu, tak přímo z mobilu s počítačem. Takže budu moc rád potom i za připomínky, protože to je nový formát, který ještě v Česku nebyl nebo neznám, tak jakým způsobem to nejlépe číst a ten soundtrack používat. A my to samozřejmě potom zveřejníme na Facebooku ostatním čtenářům a ty zkušenosti budeme sdílet a postupně to vlastně vypilujeme, tady ten nový způsob čtení. No a když jsi poprvé měl tu představu o soundtracku a setkal se třeba s tím panem Karlem Antonínem, kterému samozřejmě přejeme brzké uzdravení, věděl jsi od začátku, že tam chceš mít celý orchestr? Ne, to určitě ne, mě to ani nenapadlo, já jsem chtěl zachytit pomocí toho soundtracku ty emoce, které prostě v té knize jsou, podobně jako to udělají ilustrace, ale ta hudba to zase dělá úplně jinak, takže vůbec mě nenapadlo, že to bude tak velké a že tam bude orchestr. Hudbu si, pokud vím, natáčel v Praze, nebo byl si u toho natáčení, jak dlouho to trvalo? Myslím spíš celou tu tvorbu, od toho zadání po tu kompletaci. No, trvalo to více jak půl roku, já teď nevím, jestli to bylo 8 měsíců, ale opravdu to byl dlouhý projekt a často jsme to diskutovali, neustále předělávali. Myslím si, že Karel by říkal to stejné, co Martina, kdyby tady byl,
že to bylo se mnou těžké, ale myslím si, že ten výsledek stojí za to a že to je fakt jako úžasné. Já si třeba osobně říkám, že doufám, že ti lidi budou hodnotit stejně dobře tu knihu jako ten soundtrack samotný. Jak funguje vůbec taková spolupráce mezi skladatelem a autorem knihy? Ještě před tím samotným nahráváním, ty umíš číst noty, nebo jak si vlastně ti dodával náhled? Tím, že Karel, on je moderní typ skladatele, tak to vlastně všechno dodávám namixované v programu, takže mi tu hudbu dodává v podstatě podobně, nebo skoro stejně, tak jak bude znít potom nahrána orchestrem, a já jsem mu tomu dával připomínky. Potýkali jste se třeba s nějakými problémy? Bylo to náročné, bylo tam spoustu připomínek, ale všechno to šlo tak nějak samo a oba dva jsme si to užili. My si za malou chvíli pustíme video, které zachycuje přímo tvorbu toho soundtracku. Ještě předtím, než si to pustíme, dodáš nám nějaký kontext, jak vznikal ten soundtrack? Co v tom videu uvidíme, abychom měli nějaký komentář? Jo, určitě. Natáčel to Prague Symphonic Ensemble, což jsou profici v Česku, kteří jsou schopni, když si přečtou ty noty, tak na poprvé, na podruhé vlastně tu skladbu zahrát, díky čemuž vlastně oni jsou schopni třeba během těch 6 hodin, myslím si, že to dohromady bylo 6 hodin natáčení, opravdu těch 51 minut nahrát. A je to tak, že tam je vždycky zvukář, který v tom studiu nějakým způsobem ladí to nahrávání, a pak tam je samozřejmě dirigent, který prostě zajišťuje to, že to přesně ty nástroje zahrají tak, jak mají, a celkově, aby to znělo perfektně a tak, jak má. A pak tam je samozřejmě ten samotný skladatel, který to připomínkuje a třeba říká, tady to třeba zahrajte hlasitěji, tady to zahrajte méně hlasitě. A já jsem tam teda seděl, jsem se jenom díval, neměl k tomu co říct. Tak se pojďme podívat, jak takové natáčení soundtracku vypadá. Tento soundtrack, respektive hudbu výhradně určenou k této knize, najdete na Spotify.
teď přichází ten slavnostní okamžik, takže já právě teď poprosím, aby sem na pódium nastoupili samozřejmě autor Jakub Tepiš, ilustrátorka Martina Fischmeister a Tomáš Hruda z Pemiku. Zároveň také poprosím specialistu na marketing Jirku Žamberu. A vy, kteří to celé budete fotit, připravte si své fotoaparáty, protože jdeme křtít. Máme připravené sekty, tentokrát už bez přeřeku. Takže pánové se chopí lahví a za chvilku budou lítat rychlé škunty. Pánové a dáma. Tak jestli ještě máte chvilku, tak bych se zeptal tedy, co? Co knize popřejeme? Tak já bych chtěl popřát hlavně, aby se ta kniha dostala k těm správným lidem, kterým ji nejvíce ocení a kterým nejvíce pomůže. Tak můžeme na to. Je tady křest, právě teď kolegáme knihu Revoluce, politický revoluce, silný vlastenecký podtextem. Kniha vychází právě dnes. Autor Jakub Tepiš. Sluší se také, aby slovo získal právě partner knihy, Pemik. My uděláme všechno pro tomu, aby si kniha stala bestsellerem. Není co řešit. Odlišme si knize. Ten zůstatkem děkuju. Kubo, které poprosím o závěrečný proslov. Tak já jsem dlouho přemýšlel, co bych na závěr měl říct. Každopádně moc děkuju všem lidem, nejen co tady dneska byli na publiku, ale kteří mě v tom psaní podporovali a bez kterých by ta kniha nevznikla. Jsou to i mý kamarádi, se kterými jsem často hodiny diskutoval politická témata a kteří mě hodně v tom posunuli. A pak to je samozřejmě moje rodina, která mě, když jsem to potřeboval, zajistila klid a podporu, abych s tím mohl, měl možnost tu knihu psát. A pak to je samozřejmě celý tým okolo, kteří, omlouvám se, že vás nebudu vyjmenovat všechny, ale jsou to lidi, kteří mi pomáhají se vším okolo, i s organizací křtu, i s organizací jiných akcí. Jsou to lidé z Pemiku, jsou to lidé z mého týmu, jako Lucka a Marek a samozřejmě Jirka, který tu byl. Takže moc děkuju z celého srdce, že jste mi pomohli, samozřejmě i Karel, který tu dneska není mezi námi, naštěstí teda jenom nemocný. Protože bez toho by ta kniha nebyla ani z poloviny tak dobrá, bez těch všech lidí okolo. A co ještě jsem chtěl říct jako druhou věc, a já doufám, že to tak bude působit u těch lidí, že pro mě byla ta kniha nový začátek, protože jsem si prošel jakoby tou bolestí a tím vším a mělo to svůj účel. Já věřím a doufám, že tady to přenesu na toho čtenáře, na spoustu lidí a že všichni si zasloužíme být šťastní a milovaní. A i proto k tomu jsem rozdal a ještě rozdám spoustu tady těch náramků, což jsou praskající pouta, že člověk si sebou často nese okovy. A jsou to různé prostě přesvědčení a hlouposti, které si myslí a nejsou pravda, ale brání mu v tom být šťastný. A já bych dneska chtěl tady ten náramek prostříhnout, aspoň ten svůj, a
pozbudit váš ostatní, až budete cítit tu správnou chvíli, kdykoliv prostě už chcete všechno to zlé hodit za hlavu a začít znovu, tak se toho určitě nebojte. A odstřihněte to staré, co už vám neslouží, a začněte znovu, protože všichni si to zasloužíme. Tak. A to je asi všechno. Děkuji. Závěrečná slova Jakuba Fakuše, autora politického revoluce, silný vlastenecký podtextem revoluce. A teď oficiální část titulů dokončí. Já vám děkuji, že jste se k nám dorazili. Plus si samozřejmě i s věnováním. Můžete zakoupit, tady jsou schody za rohem, jsou všichni prodejci. Zároveň tady pokračuje ještě after party.